Jedeme závody! Vítám vás lidi na závodech. Jeď vepříku, jeď. Makej vepře. Vepříku, jeď. Ne, Žigane. Vepře, jeď. Jedem. Sakra, jsem Vepře. tam. Jeď, No makej, ani ten makej. začátek se To nepovede. si říkáš, Usain Bolt, makej. Jak je to Zastav. Vojto, zastav. Proč? Nebo bys diskvalifikován. Tak jo. Musíme příko vydat sedlo. Já jdu žuchy domů. Já si to nemůžu, se mi topí. Jo, budu první v cíli. Hej, ty šmejde. Lidi, Pojď, jedeme. mak- Lidi, Ahoj, vepříku, prase. jeď, nebo si to Nahoru. udělám On kaši. se mi topí, já Něco to si dám k obědu. Jeď, vepříku, tam jeď. pras. Tam, Tak tam. zdár, Vojto. Se mi topí, já si to nemůžu, ty hovno praseči. Vepříku, Já jsem jeď. si ho zabil. Vepříku. Já jsem si ho zabil. Lidi, toto je jízda na závodech. Můj Počkej. začátek. Vepříku, jeď. O 50 minut později. Jeď, vepříku. Počkej, tady je prase. Ne, přestůj, stůj. Tak, sláva. Jeď, makej. Jeď vepře. Já se Vepříku, jdu zkrátkou. jeď za mrkvičkou. Jedem vepříku. Kde seš ty? Já zkracuju si to. Ty vepře. Hej. Hej, pojď teda hezky na zpátek. Já nemůžu, sakra. Tak se otoč se s tím. Já Ale- bych diskvalifikoval, mě to je jedno, já vyhraju. Pojď Nepěkné. po těch červených. Otoč se. Já jsem u cíle. A než mi Lolo, jsem úplně těsně. nachází mrkev. Sakra. On mi to sežral, hajzl. On mi sežral tu mrkev. Hele, já jdu rybařit. Prosím tě, co ti tak dlouho trvá? Já už tady dávno hodinu rybařím. No Jak se- jasný, že jo, ty se tak zkrátil. O, to je rychlost, děj Vojto, to je rychlost. No, Jak to děláš? já Hej, nevím, ale to je rychlý. Jo, vyhrál jsem. Počkej, jak to děláš? Já ti uteču. Ty na tom ani nejseš. Jsem, že tam jedu. Ti ho zabiju, toho pašíka. Zkusím je Hej, dohnat. to prase mi teprve vylezlo z toho. To je hajzl. Tak zár. Zabiju ti prase, začni. Jo. Nech ho bej. Nenechám. Ne, moje prasátko. Hej, ty jsi Dáme si to znova ty závody. prasátko, jeď. Zabiju tě. Dáme si to znova ty závody, to je lepší. Já tě to zabil. Já zabiju to prase. Jo. Je to zabij. No. Je to sranda, že jo. No, takže lidi, to je Let's Player toto. Pudin versus Vojto. Počkej, ty to natáčíš. Jo, natáčím. Aha. Je, díky. Juhu. Tak ty Zdrám. Bacha, mám 3 životy. Sakra, kaktus. Pašíku. Sakra, nemám mrkev. Hele, Já tě ho Ahoj. rozbiju. ne, nerozběh. Jeď. Tak taky zabiju. Jeď, prase, jeď. Kamkoliv, dělej, makej. Sakra, jsem si ho zabil. Já ti rozbiju vesnici. A díky. Pudine. Jo. Hej, Tak jak je, Vojto? teleportni mě, please. Jo, Já jsem- Vader, Pudin jedno. Jo, lidi, jsem boss. Teleportni mě, už mi jde. A ten se kašlu. Už jsem zasutý a- Lidi, povedlo se to. A dáme to na YouTubeko? Tak ne asi. Vážně, ale víš, že ještě natáčím. Ještě lidi, Fakt. já vím, je to s ním hrozný, no. Někdy to je s ním těžký, já to vím, lidi. Jo, dobrý. Jo, to je s ním fakt těžký, že jo, Vojto? Nevím, no to víte, ta retardace, no. Že jo, Dominiku, musíš si na to brát prášky. No jasně, že jo, Vojto, takový je repet. Lidi, dívejte. Můžeš mě teleportovat, já se zase